A je to tady. Největší série na SFCeně, co kdy byla. Takže čau ty lidi, mé jméno je Gilmák a já vás vítám u nový serky, do které jsem byl pozván od Kugiho, zároveň byl pozván i Démonko a je to prostě serka, takzvaně nostalgická old school serka, kdy vlastně budeme prostě expit, budeme dávat podzemka, budeme prostě klikat klasický SF, ale s určitým omezením a to omezení se bude vztahovat pro rok 2012. Kdy vlastně začaly jedny z největších updateů, ale prostě ta největší boom, ta hra měla právě do roku 2012, kdy ještě točili takový ucha jako Nitus a Mega Ultra Datel. Každopádně v té době si myslím taky osobně jako Kugi, že v té době byla ta hra úplně nejzáživnější, nejsrandovnější. A spíš to možná bude i tím, že jsme byli ještě mladý ucha. Nebo já byl mladý ucho, teď už jsem starý, vole, kořen. Každopádně, co v téhle sérii bude? Jde tu hlavně o jednu věc a to, že vlastně máte určitá omezení, které i Kugi vlastně tady popsali v našem cechu. Takže vlastně jde o to, že vy máte postavu, musela to být postavička buď mák, vár, anebo lučišník, ve většině případů koukám, že to byly lučišníci. Pak vlastně můžete, nesmíte používat mazlíčky, můžou se jenom otevřít vlastně ty základní, protože na 75 se vám padá hnízdo a vlastně vypadalo furt, takže jednou to prostě otevřete. Můžete nakrmit maximálně po 99. level, protože na 100 to dává zase další staty. Nesmí se zdolávat osobní portály. Cechovní portál, tam myslím, že byla nějaká výjimka, ale nevím co. To je jedno, srát na to. Cechovní portál prostě se klikat nebude a je to. Každopádně dá se i vypnout, aby vám to tady neblikalo, takže to je taky výhoda na ten cechovní. Takže vám to ani blikat nemusí. Stačí to vlastně takhle v nastavení tady někde vypnout. Upozornění zvuk chatu, vidíte? Upozornění žádná, takže vlastně ten portál ani se není potřeba klikat. V cechovním nesmí se používat kovář, to znamená, že byste ani neměli přes kováře rozebírat, neměli byste tam používat vlastně vylepšení přes krystaly a šutry. To znamená, že ani i to rozebírání bude zbytečný. Neměla by se používat ani čarodějka, která je od 66. levelu. A teď jsem udělal chybu, protože jsem si to rozklik do píči. Nevadí, od 66. levelu se dostává přes tu knížku vlastně čarodějce. Tu nesmíte používat taky, jsou tam svitky a navíc se tam dá dvojnásobně prodávat vlastně itemy, ty, které jsou ten den. Takže to by byl také nějakým způsobem výhoda. V podzemí vlastně tam toho moc jiného není, můžete klikat tornádo, můžete klikat klasický podzemka a až dáte prvních 90 podzemek, tak je možnost vlastně klikat i stíný podzemí. To znamená, že vlastně v pevnosti je povolený maximálně základní pevnost na trojku a pak nejlépe důl na drahokemy, taky na jedničku, kdy vlastně si můžete vykutat jenom jak jsem říkal, klíč. Klíč, kterým si odemknete jak stíný podzemí, tak i východeros klasický, takže je to výhoda, aspoň tady z tohohle pohledu, že to není úplně takový totální old school. Každopádně nesměli se zakládat teda asasini a spousta věcí ještě tady nebude, přemýšlím co teď takhle z hlavy rychle abavuvu, tak možnost protočit jenom, já bych řekl, že jednou to nebude vadit, těch 19 dalších protočení, nevím, zbytečně je to na huby asi. Stejně se pojede taky, já bych řekl, takový malý, no, i když Kuky už říkal, že to byl nějaký 3000 hub, takže a úplně taky jako zase se nepojede, ale každopádně do videí určitě nějakým způsobem se to bude hodit ty houby, ale na to protáčení maximálně přes mince, ale ty stejně fungují, jak když nefungují, takže úplně zbytečný. Stáje je klasická a bavuvu, takže to už jsem říkal. A jinak všechno zůstává stejný, pevnost teda v pohodě, podzemí taky, v podzemku vlastně se dá klikat. Přemýšlím, že asi úplně všechno se dá klikat v podzemí, teda tím pádem věž, klasický podzemka, východeros, tornádo a stínej. Dobrý, tak jo, tak co bude naším úkolem v dnešním videjku? Potřebuji dát 10 level, což asi v tomhle videjku úplně nevím, jestli dáme, každopádně bych to možná třeba potom střihnul.
nebo něco. Uvidíme. Každopádně, odkaz na videjko Kugiho i Demonka, protože Demonko je tady s náma taky. Demonko se jmenuje Goodbye My Lover. Řekl bych, že by bylo nejlepší, já vím, že to chápe, protože to bylo to prý na základě toho, že to bude jeho poslední série. I když já bych to nazval spíš Goodbye My Love. Což jako v téhle hře to tak je. Jinak Kugi je Vixy, nebo jak se to čte, asi Vixy bych řekl. Podíváme se na ně, no jo, už mají tady album, trošku jsem se zasmál Demonovi, doufám, že mě to taky nepotká, ale psal tady, že mu padlo album až na 60 hub, což je úplně brutus. Kuky mu padlo na 10, myslím, říkal, ale už má 15% album. Lidi tady začali sem chodit od 14 hodin, to znamená nějaký hodinu, asi už jsou tady lidi, už mají desítky levely. Nevím, kde tady má být tady i Harvey, nevím, který z nich to je. Když se na to tak koukám, řekl bych, že bude hrát tohle a mi řekl bych, že to je tady ten kokonat. Takže I am love with the coco. Not, ne? No, každopádně, bude to fakt sranda, těším se na to, protože já jsem měl nedávno nějakým videjku myšlenku, jak by to vypadalo, když byste jeli prostě podzemka bez toho, aniž byste do nich dávali drahokamy. A jako to je jednoduchý, prostě je to výhoda v tom, že když budete protáčet, tak je vám jedno, jestli ta věc má díru nebo nemá, což je úplně strašná výhoda oproti tomu, nemusíte se prostě o to starat. Sice ty podzemka rozhodně napadnou třeba do nějakého, nedáte kladiváře asi na 260. levelu a do té 300 by se měl dát, tak jsem zvědavý, jak dlouho nám to vydrží. Nebude to rozhodně nějakým způsobem braný, tak jako že se tady budeme úplně brutálně hecovat v tom, že kdo má prostě ty vole starší občanku a kdo má lepší lístek na autobus a podobné věci a kdo má mým pindouřeny a tak. Takže prostě z tohohle pohledu to nebude, to tak neberte. Měl jsem v jednu chvilku, když Kugi řekl, že chce udělat nějakou takovouhle podobnou sérii, tak jsem měl takový jako malý vnuknutí někde tam v hlavě vzadu, že co kdybych si založil svůj cech a zkusili bychom se hecnout proti jeho cechu, ale říkám, ty vole, nemám na to čas tady na ty věci, takže a že bych to zase pak musel třeba předat Rostěvi nebo něco, tak to se mi nechce, takže radši se takhle svezu s Kugim. Kuky má naštěstí prázdniny, když bude mít nějakou, určitě bude řešit vejšku, bude řešit brigádu, bude řešit prostě standardní starosti lidí, co udělali maturitu, takže znám to taky. Udělal jsem ji, je to dobrý. Už ale dřív teda. A takže taky nevím, jak kolik na to bude mít času, ale každopádně si myslím, že to může být sranda. Tu desítku asi takhle v tom videjku nedám, ale možná vám to teda střihnu. Jinak mazlíci teda maximálně všichni tři, maximálně do 99, což je v pohodě, to jako se dá. Bojím se jedné věci, že tady to budou lidi se snažit ochcávat tím způsobem, že se budou chtít dostat do cechu, kdy už vlastně tady tu postavu budou mít řízivějška. Kuky nakonec řekl, že vlastně v tu danou chvíli, když já si myslím, že taky měsíc to prostě vydrží od těch lidí, kteří jsou na začátek prostě braný. A když se zjistí, že to je prostě postavička z dřívěška, což se dá zjistit jednoduše podle statu a dá se to zjistit ještě jedním způsobem, který vám já nebudu říkat, takže to bude docela taky výhoda, takže aspoň se uvidíme, kdo bude mít čistý svědomí a kdo bude mít špinavý, jak vole plenky nebo rezeně. Tak jo, no. Takže co tady asi můžeme takhle klikat? No, sami se podívejte. Založil jsem si lučišníka, můj nick je Hero from Zero, to znamená vlastně, když se začne zjednodušeně s nuly hrdinou, tak uvidíme, jestli budeme s nuly hrdinou. Zatím nula jsem, což jo, a hero ze mě může být. Tak, už bychom mohli být osmičku pomaličku, hele. Já to nechci urychlovat, protože to budu potřeba později. Znám se zase někam podeběhnu, ty vole, zase to bude stát za hovno. Jinak zatím mám jenom takhle pár hub, myslím si, že by mi mohli vyzbít do nějaký akce a pak si při akci něco koupím. Ta akce by mohla být za nějaké 14 dní, takže když se tak podíváme, dejme tomu. Jinak lze darovat nula. Neřeknu vám, z jakého důvodu to je, ale to je divný. Počkej. Já si zkusím, jo. Svému cechu zakoupené u dealera houbiček. To znamená, že už se nedají darovat, konečně to změnili, už se nedají darovat voucherový houbičky. Tak to je dobrý, tak to změnili pěkně. No, sedmička level.
Demonko jede. Jinak teda odkazy na jejich videa budete mít v popisku, takže rozhodně při téhle sérii koukejte do popisku. Budou tam vždycky nějaké odkazy buď na videa a předpokládám, že bychom se mohli takhle nějakým způsobem odkazovat na video třeba, o kterém třeba mluvíme. Koukej vlastně od téhle série na to, co jsme tu 4 videa, takže rozhodně se u něj na kanále podívejte na všechny ty jeho videjka, protože tam to kompletně informuje o tom, co se smí, co se nesmí, co bude následovat, když něco porušíte, co bude následovat, když to porušíte po druhý. Takže všechno možný tady bude. Ten se rozřítí záměrně od nuly, aby to prostě bylo tak, jakože simulace nového serveru. Začne server, prostě vy si musíte vytvořit cech a musíte si ho sami vlastně nabušit prostě houbama, musíte si ho nabušit prostě goldama a vším možným. Tak jsem fakt na to zvědavý, dost se na to těším a doufám, že nějakým způsobem mě tady to bude ta sledovanost té série bude, protože ještě asi se nikdy v minulosti nestalo, že by prostě se sešla série, kde by prostě točili 3 Shakes and Fidget let's playeri vlastně jednu danou sérii, kde by hráli spolu nebo případně proti sobě na jednom serveru. Asi fakt ne, my jsme točili maximálně s Demonkem, jsme točili takový hec, což jsem vyhrál. Ale jinak Kugy s náma ještě jako by nic takového, Kugy měl zase s Demonkem měli na TV2, což teda tam to nedopadlo úplně dobře. Mohl by se k tomu natáčení vrátit i Harvey, což by byla taky sranda, jestli už tady je teda, jestli to je ten kokonat. Já bych řekl, že to je on, ale jsem si tím úplně jistý. Na hovno XP do píči, 8 level, no to tady asi nedám. Tak, No nic, tak doufám, že mi v téhle sérce podpoříte. Další video už bude o tom, že už budu mít, doufám, album. Řeknu vám, na kolikátou houbu mi to album padlo, abych buď se rozbrečel já, anebo aby byl nasraný aspoň Démon. Takže, aspoň tak. Dobrý, mějte se hezky a vyhypujte to, tu novou sérku aspoň nějakýma 500 lajkama, co? To byste mohli zvládnout, ne? Tak jo, mějte se a čau!